Tak dobrý den všem. Hlásí se vám Radek. Tak tady vám představuju další projekt, na který čekám půl roku, než mi přijde lept. Vůbec nevím, jak to dopadne, protože to bude pro mě úplně něco novýho. Ale 350 je další můj sen. Takže bych strašně rád tento model měl ve velikosti N. Čerpám potom i z téhle knihy. Super knížka o všech elektrikách v Čechách. Trošku starší. Ještě DM, Deutsche Mark. Ale jsou tu v podstatě všechny české stroje. Včetně samozřejmě prototypu. A tady je zrovna 150. Tady je prototypka. Asynchron. Někdy v budoucnu možná. Materiál ještě nevím. Ale mám tu krásný stroje, moje laminátka, úžasná věc, tato knížka. Už ani nevím, kolikrát jsem ji měl v ruce. A kochal se krásnýma fotkama a proměřoval a kochal. Tak tady šestikol. Z téhle knížky a hlavně z tady toho výkresu asi čerpalo Pico, protože je tam pár věcí, které třeba tady tyhle ta díra, která je na kabinách, ta tam je většinou jenom na téhle straně. Potom si člověk udělá na fotku, je tady a tady není. Jo, tady se člověk podívá, tady je, tady není. Jo, to jsou takové detaily, co Pico neřešilo. A tady je můj další kus, na který teda strašně moc už nedočkavě čekám. A díky koronaviru teď momentálně nevím, jestli to vůbec dojde. Ale moc bych si přál tady tuhle lokomotivu ve velikosti N. Podvozek ještě netuším. Teď je karoserie Prio. Takže chtěl bych i v ČSD barvách. Jo, tady už tady je prototyp. Takže to vypadá, že to bude asi tenhle ten modílek, tahle velikost. Moc není dobrá, ale je to tohle. Jo. Takže zatím se loučím a budu vás informovat a průběžně možná natáčet tu stavbu. Letování není moje silná stránka, tudíž jsem zvědav. Takže zatím ahoj a držte se všichni. Snad to všichni přežijeme v klidu a v pohodě.